3, 2, 1, break it down. Kamo strčí, teď mi to řekněte, kde ho má jako? Konečně to provedeme. Jenom klid. Kde ho má? Musíme být u divadla dřív, než skončí představení. Budeš řídit, Tome. Kde ho má prostě? Tak je to tady, hoši. Morelo dneska chcípne. Prostě vytáhne z kapsy, kámo. Vytáhne normálně z kapsy prostě Tommy Gun. Normálně nosím Tommy Guny po kapsách. Ale kámo, každý den. Šlápni na to, Tome. Podle mě konečně jdeme po Morelovi. Má zásobník normálně v tom. V klobouku. Konečně ho pošleme pod zem. Dneska bude k ledu dlouhá minulost. A co až bude po něm? Budeme králové. Ne, myslím, co bude s Donem. Myslíš, že z toho bude špatnej? Myslím, že začne chodit v pěkně bílým obleku. Je to tady, lidi. Jdeme zabít největšího italského bose. Jak jsi na tom, chlapi? Dobrý. Jen se potím jak kráva. Jo, vypadáš přesně, jak já se cítím. Jsme skoro tam, tak se držte. Až ho uvidíme, jdeme po Morelovi. Yes. Jakmile bude po něm, ostatní spanikařej. My to vážně uděláme. Jde proti šéfovi už kolik? Tak 10 let? Víc. Člověk by myslel, že v tom bílém obleku bude snadnej terč. Ta hudba jak hraje, to je přesně hudba na zlikvidování. I vy si myslíte, jak jedete rychle a přitom jedete 40. To je úplně oči, to je hudba přímo na zlikvidování bosse mafie. Slyšíte to, jo? Vidím ho! Tak do něj! Jeď! Tak jedem! Za ním! Dojeď ho, Tome, jinak nás šéf pověsí za koule do průhanu. To by to auto muselo jet? Střílejte na káry, co ochránějí. Ať se jich konečně zbavíme. Jasný. Máme za zadkem cajty. Ne za zadkem, i před zadkem. To je naposled, co je platí Morelo. Podzrička jsou naši. Musí být hodně nervózní. Má tu snad celou armádu. Klidně je sejměte, ale hlavní výhra je dneska Morelo. Tak pojďte, chlapi, tohle město bude naše. Oni mi ujedou normálně. Jestli ho ztratíme, vážně? Měsíce se neukáže. Možná i díl. Nesmíš ho nechat zmizet. Pak by se mohl zašít kdekoliv. Jestli ho nechytneme a neopravíme, může na čas klidně zmizet ze země. Musíme ho dneska oddělat. Já se snažím, chlapci, ono to není tak jednoduchý. Já musím řídit a střílet, protože vy jste úplně neschopný. Jeď, ale. Ještě, že mi ukazují aspoň cestu. Vážně? V rychlosti 0-0-0? Ach jo, a ještě mám Tommy Gun v kapse k tomu schovanej, no tak to mi je zlé, hoši, to je nahánička. Normálně nám ujíždí. Chce nás setřást v zadních uličkách. Žádný strach, tohle město znám líp než kdokoliv jiný. Tak to nevím, jestli tohle město znám líp jak kdokoliv jiný. Si našel fajnovýho řidiče, ale na tebe stejně nemá, Tome. To uvidíme, oši. Co je to s tebou?
Jedni policajti down. A jde se dál, chlapci. Wow. Kriste, pane, ty svině se snad nikdy nevzdají. Wow, tak tohle se nestalo. Tohle se nestalo. Lidi, tohle se nestalo prostě. Tohle se nestalo, kámo. A celý znova prostě. A celý znova. Kam to jede? Snad si nemyslíš, že se nám zdejchne, když nás má za zadkem. Ať už je kamkoliv, rozhodně tam chce být brzo. To je přistávací dráha. Chce tam zajet ze zadu. On má letadlo? Jasně, že má sakra letadlo. Budou tam čekat další jeho lidi. Výborně. Stejně to musíme vzít komplet. Jestli má chcípnou s ním i jeho lidi. Tak fajn, ale my tři bysme chcípnout nemuseli. Akorát to letiště dali odposledně trochu do pucu. Má tam gorily. Vidím. Do hajzlu! Nazdár, gorily. Všichni v pořádku? Já dobrý. Jo, jdeme na to. Jen trocha skla ve vlasech. To spraví můj oblíbený hřeben. Dále musíme posvej. Jdem! Slyšíte to? Viděl jsem ho. Vydal se k ním, novej chlap! Kámo, no. Promiň, kámo. Přišel jim novej člověk. Vidím ho. Za tebou. Vykoukni tou hlavou. On si sedne do molotovu prostě, beze strachu. Jo, schovávám se, kámo. Nevíte, kde je nějaká lékárna zás? Já nevím, já si furt stojím za tím, že ta pistol je lepší jak ten Tommy Gun, kámo. Nevím proč, prostě ta pistol je lepší jak ten Tommy Gun. No prčit, tamhle ten z té střechy, kámo. Tamhle ten ze zora, vidíte ho? Kámo, kolik ti musím dát? Nice. Kdyby mi furt nechodili před kulky, tak je to možná lepší. Co to bylo za lak, jo? Dochází mi náboj, pánové a dámy. Vidíte to? To mi nevím kolik dostal. Nech mě nabít. Kámo, co tam dělá? What? Kámo, ty jsi nesmrtelný. To byl normální Ježíš. Kámo, ten to nějak pušuje, ten frajer.
Počkej, tady je časák, ten chci. Yes, yes. Wow, Lucio. A granáty, healy. A pokračujeme. Pokračujeme beze strachu. Jako běžíme dost po open fieldu, nechci vám nic říkat, kluci. To tam prostě vypálíme, ne? Co vy na to? Nazdar. Bolí to hodně? Bolí, viď? Sorry. On přežil? Hej, oši, normálně. Tomu hodíte granát přímo do pusy a on řekne, v pohodě byl dobrý. V pohodě byl dobrý. Díky, chutnal mi úplně, víš. Ty vole, tam jich je. Pistolka. Který se to jmenuje? Ne, fakt. Co? Oh, puška! A teď ji zrovna nepotřebuju. Tak to je super. Sorry, střílí po mně, to jsem si nevšiml, kámo. Aha. Ochu, ochu, vystrč růžky. Tak ty tamhle vzadu, no. A ty vylezeš. Tady máš. Pokračujem. Počkejte, chlapci. Yes. Jako, já nemám moc nábojů a já chci tu pušku, ale. Tak asi ne, no. Tak asi ne, no. Já doufám, že nebudeme moc střílet ani. Tyhle, co všechno já nemám, náboje nemám. Zvedni se s tím, nemáme rychlost. Co mám trefit? OK, asi nic. Tak zvedni to! Za chvíli zlítne! Rozstřílej motory! Dělá mu to vůbec něco? To nemá smysl! Tohle nemůže být! Musí to být! Přijď je kurva v letadle! Sklapni a lehké střílet! Ještě nám nezmizel. Já budu řídit. Proč? Protože já jsem tady řidič. Teď musím honit letadlo. Tak hele, uděláme to takhle. Pojedeme za ním, uvidíme, kde přistane, vlítneme tam a rozstřílíme je na hadry. Tahle pixla, ne? Co je to dneska s tebou, Tome? O čem jsem to mluvil? A jo. Tahle pixla nemá šanci zůstat ve vzduchu. Tohle už nikdy nepřistane. Maximálně zřítí. Nebo vám přijde ještě aeronautický? Jaký štěstí, že aeronautický? Sorry. Zřícení letadla slyšel jsi to, jo? Nerozchodí. Agronautický? Možný, dokud neuvidím jeho mrtvolu, tak pro mě není mrtvej. Zrovna vy dva byste to měli vědět nejlíp. To jako toužíš po smrti? Ne, ale co mám dělat, když to auto nezajívalo? Já se s tím snaží letět! Možná někam závodišti. Mimo město bude mít větší šanci bezpečně přistát. Přistane leda jako pytel hoven. Ať už to posadí kamkoliv. My tam budeme hned na to. Takhle si řídil i jako drožkář?
To si kůř. Ještě hůř možná. Půjde? Jo. Jo, bude. Kam on nemá ani jeden motor, ale letí. Máme tu fízly! Dobře, zapněte toho chlapa. Vážně. Zás. Tak já vás teď ztratím, sledujte. Tak nic. Yes, ale ty policajti jsou v pohodě. Tamhle hoří letadlo. Žádný slavení, musíme se ujistit, že je po něm, než tu budou cajti. Tohle nemohl nikdo přežít. Co je to dneska s tebou, Tome? Kámo, vážně. Takže chvěci. Já myslel, že to jde prorazit. Kriste, pane. Ten šmejc je mrtvej ani o tom neví. Teď už to ví. Jo, kámo. Teď je to jistý. Pojďte. Ztratíme se. Viděnou na onom světě, Marku. Aj. Tak ještě pár kapitol, dámy a páni. Ještě pár kapitol a máme to. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je do životi, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba, Salierim ušel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši? To, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building.
Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morelem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morelově smrti Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu byly Morelovi všechny ty prachy, když ho neochránili ani přede mnou? Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla a ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak vzdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morel. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takové věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák, ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit. Ajajaj. Jinak Pepo, dobrou noc přeju. Problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco? Paulího je nějaká lehčí. V moji je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že jsi mu oddaný. A toho si vážím. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc, než Pauli se samým dohromady. Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit. Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinným pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to.
Jinak zdravím Best Maty a ano, tedy mám v plánu to dohrát. Už nezbývá tolik misí, takže jdem to dojet. Ale prd Agronauté a Garagorba. Tak. Já mám dost energie, akorát prostě nechci kecat do těch cutscen. Ahoj Tome. Šéf říkal, že pro mě něco máš. Dostal jsem zásilku od chlapa z Fort Stanmore. Salieri chce, aby tohle šlo jak po drátkách. Takže žádnej cirkus, dokud nebude provrtaný. Malej Tony ti na místě nechal podobnou. Takže nahoře ve starý věznici? Jo, rodina je s tím místem dost spjatá. Teď tam ale žije dost grázlů. Tak si dej bacha. Malej Tony dal tu pušku pod zámek v pokoji s výhledem. V nejvyšším patře. Jdeme na to. Už mám těch jeho keců v novinách pokrk, tohle město je naše. Mezi oči, je jasný? Jakože z Toma se stal prostě asasín. Ke strážní věži. Nespoiluj tady. Rozhodně nespoilovat. Je, proč běžím pěšky? Můžete mi někdo vysvětlit, proč běžím pěšky? Hrál jsem díly Mafie, hrál jsem dvojku, kámo. Dvojku jsem hrál jak normální, tak vlastně tu definitivní edici. Jako, jedna taková nevýhoda, kterou jsem měl oproti Melicharovi, neboli Flyganovi, tak byla ta, že on to dostal dřív, tu hru. On tu hru dostal dřív. Nehrál jsem jedničku, jsem právě nehrál. Proto mě to zajímá, proto si to chci vychutnat. Já jsem to jenom viděl jako, když to řeknu blbě, tak viděl jsem to jako dítě, jako let's play. Jo? Já jsem to právě v životě nehrál a úplně prostě ta nostalgie toho. Já jsem si totiž nikdy nemohl dovolit kompa, který by to utáhl. Rodiče mi nepořídili počítač, který by to prostě utáhl. A já si teď užívám prostě to, že předtím jsem se musel jenom dívat a teď si užívám to, že to můžu i hrát prostě a s novou grafikou a všechno je super, hej. A to je asi to nejlepší prostě. Když se vrátíte do dětských let, to je prostě úplně super. Já si to užívám nejvíc, tohle. Sice se ke mně dneska dostala zpráva, která není super, není moc dobrá, nepotěšila mě a v mém životě to bude znamenat to hodně, ale tohle je něco, co mi prostě dokázalo zvednout náladu. Je, to neříkám, že není. Tam jsou nějaký mise poupravený a tak, ale stejně, člověk si pamatuje kůlový, jako, zkuste říct, že ne. Člověk si stejně už pamatuje kůlový. A jenom si pamatuje, že Mafie byla prostě dobrá hra. A to je to. Tak, já musím... Asi tamhle. Že chceš do strážní věže a dal mi prachy, abych ti to označil. Chodí se tam kanálama, jindy to nejde. Stačí jít pořád za nosem. Kdo jde spát, přeju dobrou noc. Hej, ty tam! My se odsud nehneme! Tak si dej odchod! Wow. Tady. Někdo jde. Tak tam tudy se. Ne. K nám ale nemocně. A my tě tu nechceme. Okej, chcete servát? Našli jste si špatného člověka, kámo. Já jsem je varoval. Počkej, neříkal, že mi to označil.
jsem na žádný značky nekoukal, vadí to hodně. Zelená. Jsme tam. Proč nás nenecháte na pokoji? To si ty cajte. Máš smůlu, dovnitř se nedostaneš. OK, jak chceš, kamaráde. Někdo jde. Říkal ten týpek, že se dovnitř nedostanu? Říkal to nebo ne? Že říkal, že se dovnitř nedostanu? Kde seš? Kde seš? Tamhle je značka. Tyjo, ale to je labirint. Tady máš. Jsi v pohodě? OK. Ale je ve vězení, víš co? Potřebuješ poradit? Budu na strážní věž. To musíš skrz hlavní vězenský blok. Je to tam ale zamčený, můj federál. Díky. Dávej si tady bacha. Yes, máme plno. Dávej si tady bacha, my se o svoje lidi staráme. What the... No jasně. Jasně, normálně hledám. Normálně hledám syny. Kámo, ta značka, ty její není. Jasně, vole. Je byl někde časák. Jo, OK, OK. Mám vytáhnout zbraň, to si myslím, že nechce. Hej, já mám buglý zvuky. Dobrý. Hele, tady já neminu. Věř mi. Hej, kudy se tam mám dostat? Jak se tam mám dostat? Tam se asi nedostanu, co? Řekni mi, že se ty dveře... Jasně. Budu ti věřit teda? No to si píš. Hele, závody jsem dal na pátý pokus asi, takže... Tady byl ten časák, yes. Máme ho. Kudy tudy do Bavorova? Sam budem? Yes, další. Okay, kam máme jít? Omlouvám se, já jen prostě jsem to potřeboval. Přijdou další. Bude jich. Zajměte ho. Hej! Hej! Tady! Tak, další down. Kolik máš lišek? Jaký lišek, kámo? Jaký lišek? What the fuck? Já už jsem tu nový, jak se máme? Zdravím tě, zdravím tě. Hele, follow alerty jsou vyplý, abych si užíval hru, jo? Takže nevnímejte vůbec. Teď si dám healy, když jako jsem furt full, ale... Hele, vypadá to, že... Tudy se vydat asi máme, nemáme. Tudy jsme přišli, ne? Vždyť jsem tudy přišel, kurník. Hele, já jsem asi zabloudil. Já musím jít tudy někam, či?
Já jsem tady normálně zabudil. Oh, zelená značka. Tady jsem byl. Ha, mám to. Ježíšo Maria. Wow, tam jenom je díra ve střeše. Jo, už jsem se lek, už jsem chtěl říct, že nemám zbraň. Tak. Proč mířím úplně jinam? Kde je? Tamhle. Easy. A krucíš. Jakou jsem mu dal, ne? Jak čakapáka dostal neskutečnýho. Jak dlouho jsem byl mimo. Kámo, já si myslím, že už tady všichni budou. Otevřete dveře. Kurňa, jak dlouho jsem byl mimo. Kámo, ty přes ty celý... Yes, to by šlo, ne? Tak asi ne, nešlo, dělám si srandu. Kámo, připrav si, budeš potřebovat zbraň. Kámo, proč nemůžu tát zbraně? Oh, tam je ten, já tam musím, sorry, já tam musím. Yes! Dej mi tu gunu. Dobrý. Vedle. Něco to je? Yes. Ty kokos, já nemám hápka. Nice, lékárna. Ber všechno. No jako obtížnost na nejtěžší kolečko, Zadržte všechny, co najdete. Stejně se zase vrátíme, vy šmejdi. Nech toho vězně na pokoji. Yes. Kam si pojde? A do prčic. A kurňa. Kámo, tohle ne! Ty zbraně jsi měl vzít před misí. Kámo, zvládnu to aj bez gun. Kámo, ukaž tu hlavu. Sorry, přebiju. Klidu. Ten se nesmí dostat tamhle. Yes. Ježišmarja. Tohle není dobrý!
Kámo, za chvilku jsem bez nábojů. Nemůžete to hrotit takhle. Vystrč tu hlavu. Vystrč tu hlavu. Vystrč tu hlavu. Proč furt lezou tudy? Yes, yes, vím, že můžu u Vincenza, ale hele. Vidíte to? Na co? Na co, kámo, k Vincenzovi? Jasně, broka se hodí. Hele, co je zdarma? To je zdarma. Nepotřebujeme si tady vybírat zbraně u Vincenza. My to zvládnem s pistolem a od policajtů, ne? Tak, pome. Zdej se, jsi obklíčenej! Nemůžeš utéct! Venku jsou policajti z celého města! Ten bol byl dobrý chlap, slyšíš? Dobrý chlap! Býval dobrý chlap. Kámo, mám revolver, co si myslíte? Yes, kámo, koho hledáš, koho hledáš? Yes, tady máš. Kámo, tam... A čím na tebe mám asi mířit? Tak, kde je ta díra? Kde jsou ty kanály? My jsme přišli tudy, ne? Tohle se mi vůbec nelíbí. Yes, ty byly healy. Wow, jaký reflexy. Čete, ježiš. Kámo, nabijím v klidu. V klidu, já jsem nabíjel. Já mám volhek, buď v klidu. Já mám volhek, kámo. Já vůbec nic nevidím. Vidíte něco? Yes, já vůbec nic nevidím. Takže tudy by to nešlo. Jako já tam vůbec nic nevidím. Kámo, já vím, že jsi v tom vchodu, ale chápeš, že já tam nic nevidím? Já tam vůbec nevidím! Yes. Kámo, tak ukaž tu škeblu. Yes. Policisté na Central Islandu. Podezřelý unikl. Pokračujte v hlídkování. Všem vozům, všem policisté. Dělej, ale jedem. Yes, mějte se. Au, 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 to hodně bolelo. To hodně bolelo. Tohle hodně bolelo. Jedem. Mějte se, krkouni, au.
OK, tak jsem mrtvej. Tak jsem mrtvej. Super výběr těch zbraní, teď předvěsí než v původní hře, jo? A tak, co viď? Už jenom ten klaxon a je jasný, ochutej v tom přijet ke svýmu baráku. To nechceš. Hele, zaparkujem přímo do garáže, tak slušný budem, tak. Vidíte? Kámoško, sleduj ty kola, to je jasný terénní auto tohle. 4x4, ty koky, jak ne ta. Ochu. Tak co? Jak to vypadá? Slyšel jsi o tom Turnbullovi? Byl to prý křivák na druhou. Tady se píše, že bude pamatován jako bojovník za prosazení 19. dodatku. Riskoval kvůli tomu celou kariéru. A který že to je? Ženský volební právo, typy Tomče. Dal mi právo volit, Tome. Dal ho i svojí ženě a 6 dcerám. Nikdo zřejmě není jednobarevnej. To ne. Musím do práce. Tome, nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, rozumíš? Na to už je nejspíš pozdě. To je true! Na to už je hodně pozdě. Víte, z kolika lidí já jsem udělal cedník? To jako normálně... Ha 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 ha